Že už nám to jede ze starťáků, rampa spadla dolů, to nejmenší, bez registrace. Vidíme, kdo to nám někdy odpálil, je tam taky Nicky Heyerl, hnedka z Víčku, po krásném startu, ale s 29 nám to tam teďka zahodil, vypadá to všechno v pohodě. Poprosím doktory za druhou rovku, s 50 Šimon Grga, s 19 Pavel Faltis, s 926 Hugo Busch a s 885 Regina Heyerlová, to jsou ty tři, který tady ukočírovali svůj bike a jedou si pro ty nejcennější kovy. Takže s 885 Regina Heyerlová ukazuje klukům, jak se jezdí Bicross příchozích, s 926 Hugo Busch a s 50 Šimon Grga.